dal na zvědí zvednout toho ruku, kulo, popíš si to. Tak, opět ta hřívačka, jak stroje, tak i svalů. Tak já vám něco povím, já si představím ty detaily. Kubovi je 29 let, šel k nám z hranice Moravě, tady v čtvrtým roku. Koliká je? Čtvrtý. Čtvrtý. Tak, tady to připravení. Bude se stát od tamtud, mávnem to od tamtud. Porota je připravená, časový je připravená. 3, 2, 1, a dávej! Přesně, fuj.
Takže dáme něco, něco hezčího, něco měkčího, něco blondiatějšího, přesně. A tak já můžu, pustíme tam cestu.